Dostal vlastně u zrodu myšlenky uspořádat v Mladé Boleslavi festival dětských a mládežnických divadelních souborů? No, to je otázka, na kterou je trošku složitá odpověď, protože ta myšlenka vznikla možná trochu spontánně, jako odezva na situaci při tehdejších přehlídkách dětské divadelní scény nebo dětské scény. A tehdejší vedoucí dramatického oddělení Martina Večeřová přišla s nápadem, že uděláme místo této přehlídky, které se oklikou vyhýbaly všechny divadelní soubory v širém okolí, vlastní divadelní festiválek. A to byl vlastně první ročník festivalu pana Pipa před 8 lety. V jakém termínu se festival bude konat letos? Každoročně konání festivalu umisťujeme na období kolem 20. března, takže i letos ve dnech 20. až 22. března mohou přijít diváci na pavilon Domu dětí, kde každé dopoledne probíhají představení. Tento termín je zvolen proto, že vlastně 20. a 21. března jsou dva mezinárodní dny divadla. Mezinárodní den dětského divadla a Světový den divadla. Takže v tyto dny i dětem, účastníkům i divákům tyto významné dny připomínáme. Festival pana Pipa je nesoutěžní přehlídkou dětských a mládežnických divadelních souborů. Přesto bude všechna vystoupení pečlivě sledovat i odborná porota. Jaký je tedy její úkol? Naše odborná porota je každoročně složena z herců Městského divadla v Mladé Boleslavi. Pravidelně se střídají buď paní Eva Reiterová, pan Ivo Tajmer nebo pan Martin Hrubý a k ním se přidává nebo je zván i loutkoherec Ondřej Lážnovský, protože na festivalu vystupují i loutkářské soubory. Jejich úkol je víceméně poradit dětem, probrat s nimi to, co viděli. Většinou jsou děti pochváleny a pokud jsou tam nějaké chybičky, tak vždycky je to probráno velmi milým způsobem, takže se všichni rádi na festival vrací a na setkání s herci se těší. Celý festival pana Pipa bude probíhat v dopoledních hodinách, kde najdou zájemci podrobný program festivalu a budou mít možnost si vstupenky i zarezervovat. Program je umístěn na webových stránkách Domu dětí, jinak, jestli se nemýlím, tak vyšel v kulturním měsíčníku informačního centra, je prezentován v tisku a určitě bude i plakátován. Objednat si vstupenky mohou, protože dopolední představení navštěvují většinou školy, tak je dobré se ozvat včas, protože těch vstupenek pro veřejnost je omezený počet, ale určitě se maminky nebo prarodiče s dětmi mohou přijít podívat. Zavolat si můžete na telefonní číslo pavilonu 326 728 430.